ty vole. Jo, už to mám stáhlý. To musíš naučit. Dobře, já bych to udělal na mentor. Takže... Hele, nebyla kacena? No jo, ty vole. Nebyla kacena? Nice. Pak a teď na ní tam hodí, ne? Kámo, proč máš čaj bez č? Na vestě. No mi už není ta kacena. Čaj bez č? No, má tam caj. Jak ty spíšeš SMS. To je anglicky, víš? To je anglický čaj. Aha. People tea time. Jsem neviděl, jsem takový angličtinář. Moc, plus. Vidíte to tam, plus. Chápete? Chápeme. Musí... Já to nevidím. Já nevím. Musí ten. První kill. To je pro tebe, Evo. Co? Ty jsi dal... Kamo, tak tebe jsem nikdy neviděl, že bys dal in-air, vole, že na tebe sáská. To je prostě in-air, vole, ty jo, vole. A čo, on se do tebe nemaj zamiloval, ty... No, tak dobrý, tak aha. Končíme. Try hard. No jo, no. No jo, no. Víte, když básně vodádovi, vole, dal si sám fall damage, pičo, nebo to padák. Já myslím, že to byla Helena. No, ale... Nahoře, dva. Budu padat DMR-ko? Ne, to není DMR-ko. Úplně k hovnu. DMR-ko jaký padá, ano. Ne. Dáme life marka. Nebo tam... Nemám pláty, vole. Tu nic není. Nevím. Prostě jedna kvou. Mo dvě žáku asi. Down. Druhý kill. Dodge. Dodge. No, dvě žáku, ano. Potřebuješ. Dado, poběž, dělej. People run. Ježiš. Mají stoppingy nějaký typek, tam má stoppingy. Jo. V hangáru. Pušuje nás. Naproti nám. Já nemám náboje. Jeden knock, a mám brokový sučenou. Napravo, ustanu tady. Modrá. Já nemám náboje, jo. Jsme na armory. Resto tady. A pak je dlouho spíče 20%. Já nemám nic. Koupíme loadout. Já jsem ho koupil. Koho ať už. Já jsem to koupil. Kupuju já jsem chtěl překvapit, chápeš? Mhm. Ty seš ale hodnej. Já. Padá, tamhle nahoře, life marka nemůžu mít. Jo. Kope to, ne? Na close. Dead. Nice. Další jeden. Down. Ty vole, Dado, ty jedeš. Kámo, je na mě sazeno 200 tisíc, já nemůžu selhat. U mě. Jakože to dáš nebo nedáš? Ne, raketomet. Pět a více musí být. Moc. Nalevo. Zada. Běží v hangaru. Naproti ještě. Ne, jeden je down, v hangáru, ještě tam je jeden. Běží. Musíš rychle. Já jsem knocknul jednoho. Dobrý, co se to teď stalo? U mě, jde mě dodělat. Já nám nic, já nám ani medium, nemám medium ani. Dělé. Nám nic. Tady ještě. Nemám doslova nic. Jednou jsem downu, se tam ještě dva. Tam to nemá nic, čest, vole, prděle. Jeden má 3 killy, no, když vyhraje gulag, bude mít 4 a chybí mu jeden, no. Ne! Nice try. To DMRko neumím, ty vole. To dáme, dobré všilo. Já potřebuji náboje, no. Já jsem nemám moc zabít. Střed. Dvac. Kam? A jest, no. Bohu, hlada čet.
To není blbej den, kam já jsem dával bomby, akorát už to bylo nějaký tuhle hru, co? Není tak, že mám špatný den nebo tak. Já mu vem to, vem nějaký saplina. Jo, nesmíš umřít. Jo, no, nesmíš umřít. Ale za rudesky to netrounu. Ale tam mám. Tady mi nabájí už jeden na jeden možná. Mám bucket loss. Aleš. Jděte hasit čárnu tady. Nice one. Kam jdeš? Hasit čárnu. Já nevím. Tam jsou hráči, že jo? Tam jsem měl sklad. Ale... Blebleble. Nemá náboj, má jenom do karky, že jo? Já jsem no, tam kicku, já jsem tam kreknul typka z normálně z karku. Je to lootec, Moc pěkný. Pojď, no. Nahoře, víš. Co? Tam jako čupí, jo, celou nahoru. Dobu. Mhm. Bude kvalitní hráč. Je. Čekej. Tak? Ani tak to neotočím. To čo ti jebe? No, tak bojí, ne? No, tak no. Já neotočím tu zbraň tak vysoko. No, neotočíš. Bobo, ty skurvy si ne. Jej. No, aby ti nedal tak jak... Padám vám tam jinej. Kurva. Ty vole, bojí, hey, kam ten packet lost? Jo, 30%. Já marno. Já nevím kam střílím, kamo. To posto už tam dobno není. Na mě. Odběhl, já nemám prostě na to. Má jenom pistolku, by the way. Ah! Za tebou. Hello. Ty kundo. Dobrý, nechom. Bacha, ta věž furt. No to bylo on, ne? Ne, to byl úplně nikdo jiný. Nebyl hit. Podle mě to je ten stejný skin. Není to okay. On, protože tenhle tam... Co? Ježišmarja. Komentuj. Vyvíš, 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 no já jsem to říkal. Čekej, dobrý. Safe. Crack, skočil, skočil, skočil. Jde. Máš ještě jeden náboj, jo, abys ho dal. Aha, tak ho zabil nikdo jiný, zabil nikdo jiný. To byl tam ten. Ne, to byl ten, ne? Myslíš? Tak jednoho dám mu venku, že jo? Ticho. Čekám, tam bude furt. No jasně, že tam bude. Já jdu do věže, jo? Ne, jiný sklad, jiný sklad, jiný sklad. Oni to můžou vyskočit přes ten stán, jo, do okna. Jo, pravda. Už je tou samozřejmě. Mají loadout. Jeď, jeď. Co tam ve čtyřech? Jeď! Ty vole. Jeď! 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 Let's go! Kurra, co tohle je, ty píčo, tyhle, když se hlava se poseru. Kamo, zatím jsme ještě ve hře, ty vole. Skočím si na vecko, tak mě nekupujte. Není, far je víc OP, podle mě. Tam to bude kamo, asi jeď, lucina, kurva. Ale jsem. Tam to bude lucina taky. Dobre. Ten nepotřebuji. Nemáš fully loaded na náboje? Nemám. Chyba, ano. V životě jsem to nějak jako... Není jim často sásky. V životě jsi to nepotřeboval, víš? Tak teď je ta, ta doba, kdy jo. Když jsem byl nemocný, jak jsem hrál 25, protože jsem unavený, bylo mi špatně. Lutec, hráč, jo, maka. Dva tam byli. Dva dostaneš tam byli. Hlavu tady. Tři. Dva. Aj, dva, držu. Jedna. Bum. Dobře. Hele Maty, jestli nemáš roast, tak si ho koup, no. Taky lootac. Tak si koupím armor, jo? Pěkně. No, pěkně, jo. Oho, mě mi tady nevrč. Dobře, já se radši odjedu pryč. Tam budou, tam je auto. Jo, to tam je defaultně spawnutý, ne? Tvoje, teď by to chtělo jailbreak. Ne, není, no. Ne, já jsem tu season nedodělal tu, ten battle pass v tu dobu. What the fuck? Boj až dál. Myslíš? Ne, počkej. Běhá tam, no. Šus, Maggie.
Jsi haluza. Nalevo, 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 vidíš ho. Musíš, další, musíš, další, další. Musíš jo, dělej ho! Dělej! Do it for the honor! Dělej! Já. Počkej, já ho zabiju. No, on se resle, víš už. Už je resle. Už je resle. Ne, není. Není. Teď se bude hejbat, nebude ho reslat, podle mě, jak dostal to hlavu. Teď ho budu reslat, no. Musel resnu. Není netflý, Farko, netflý jenom tlumiče. What? Skurvená karkovalech. To dá doživý. Když jsi měl SPR, tak už je to chci dělat mrtvé, no. Se jako budem povídat. Já to jdu kašnout. Co ještě, oproti třem? Až je tam fakt jiný, jiný jo. Ať je nějaká jdu do toho, kde slova nebo ček, mentálko. Nahoře ti padá hráč. Ne, trefíš. Ty vole, už bys měl čtyřikrát hlavu, kámo, do mě. Jako tolik nábojů nemáš, jo, aby si po něm střílel. No, ale dobře. Co znamená to, že když nemá prostě rose skin, tak ať si koupí tenhle, že logicky, protože je nejtmavší. Jinak Ghost má probugovaný plášť a není až tak tmavý a tenhle skin je celkově nejtmavší. Teď by se měl, ne, neměl bys na bol. Bylo 2-2. Nic se nezměnilo v season 2, čeká se mutnu. Season 2 se, zapal, season 2 se nic skoro nezměnilo. Přidali dvě zbraně, nerfly Cold War zbraně. Kovor zbraně jsou teď nerflí, mají to menší bullet velocity díky tlumičům a díky barelům. Nicméně Farhrem s muzzle breakem a je víc OP, dle mého názoru. Ještě žiješ? Tohle je tak unlucky hra, ty vole. Takže tlumiče na kovor zbraně prostě nehrajte na Modern Warfare, co zůstává, to Modern Warfare nešahali. Takže asi tak, no. Ta Tundra a takhle bych nedal vůbec, protože tam supresory to dává minus 30 bullet velocity, což je hrozně moc. Kdybych to nehrál určitě. To budeš dělat úplně zbytečně takhle jako jo, jsi úplně na píku a máš bounty na sebe. Můžeš vydržet a bounty dělat ti vyprší, dá ti to cash. Jakoby žel bych úplně někam do prdela. Jo, 560 myslíš. Jdeš na tvou pleš. Já jdu pro ten trh. Ne, kilo nedostal žádnej buff. Já furt počítám, není to oficiálně potvrzení a nikde se o tom nepíše, že by dostal levý Modern Warfare zbraně. Jakoby buff, takže to. Jinak v Battle Passu jsou nějaký hrozně trashery tady, který je to hra hrozně. A nevím no, nic jako zajímavého v tom Battle Passu jako není, ani ty skiny se mi nelíbí. Firecell. Tak to je vlastně jakoby trošku na stejno, no. Ano, jenže teď všichni poběží k shopu, jo. Někam. Ty vole. Máš tam squad, kamo, máš tam squad! Aka! Cel, kamo! Jde tam, před tebou, je tam, zatím auto nalevo, u shopu, zabij ho. Kup, kupuj. Let's go, pojď. Dělej. Uhu. Jakej god gamer. Já jsem to zabil dva. Já prvnu na tebe, ti jdu help. Jo, taky padám. Já jdu na albu, čest. Dead, dobrý, nice, good job. Kámo, co si klačnul, nice. Kámo, co on netrefil s tou raketou? Tyva, proč hrajou ty faro s tím tlumičem, kámo, to mě deptá úplně. Vykupte si selfka, ty vole. Kupte si selfka, no, kupte si selfka, kupu armory. Nějaká zbraň pro mě? Jo, díky za raket, mať. No, není zbrač. Kupovali na 250. Už jak mám 2 kila, můžu dropnout, že něco můžete koupit. Dobrý, já jsem si kupil armor. To bych chtěl by to munitions, není ve slovi. Yes, no. Všechno. 900, ale... já dropu. Kupu. Házím. Já nebudu hrát Fara s Tomičem, takže já si jdu pro Low Roads. Já jsem zatím tím... jako vezmu a taky si pak piknu něco jiného. Munition na 6 raket. Já budu raketová podpora. Tam je přebíhá. Tam je, dívej. Už tam letí. Broke, yellow je strašně low. No, kopek, hezky. Bacha, budu tady nahoře, jo, někde. Tak já jsem viděl, že ten trak, že ho vydrží tu jednu raketu, že jsem nechal, že to přiletí, a on jsem vystoupil. Díva, ten prostě žinou netrefil, on se resnul, abych je dozadu. Dead. Hezky. Auto napravo.
Yep. Počkej, mířená, jo? Jde k nám. Bacha má trofinu. Tady nahoře. Sniper. Přebíhá. Dostal nok. Jeden dostal dvakrát do bílej. Sniper na Marce, na padá, malé smrce. Padá tam týpek. Jo, dva jsou tam. Dobrý den. Nice, let's go. Ty vole, ten kopy jak svíje ten far. Ještě tam někdo, nebo to? Sniper. Na modrý. Záda dostávám, bunkr. Nevím odkud, někde z modrý. Místnost. Jo. Jo, je tam. Hit. Sniper, vole. Jedu z druhé strany, jo? Knock. On je tady prostě. Knock. Bobam, knock, vole, dva. Budu mít tresko. On je tady pod tebou. Pojď ho. Má tu novou zbraň. Dáma. Nice. Kdyby ten fartolik nekopal, ty vole. Dropuju shieldy. Můžu ho resolt? No. Na rangeru jsou, jo? Jdeme. Tady, poběží okay. Doleva. Tamhle. Koupil. Střílí od tam toč. Koupil. Do bílejch. Dostal nok. Tvoje ten far je úplně k hovnu. Střílí po nich. Já jsem jenom u nok, ten nebude mít selfko podle mě. Tady jsou dva. Tak tam šum, jo. No! Tady sem jdou, jo. Tam zadu. Zadu dva. To vydělám zprava, jo. Šum tam. Budou vzadu někde, jo. Padá tam. Yep. Já tě běžím. Yep. Jsou jakoby ještě ne v bunkru, ale za nad 70, jo? Jo, to je další tým. Podběžím. Tady venku. Nahoře nic. No. Nice, aha, ok. Good job. Tady nebyli všichni. Abych rád jako pušnul, ale nemám náboje, vole. Já jdem. Přemkeš na bounýho a nevím, kde umřel. Někde musel kropit, ne vole, to jsem nezabil celý ty. Nezabil jednoho. No, tak to je nesmysl. Tady někde byli, nahoře. Já bych asi tam nechodil kvůli zóně, hej. Já bych asi chodil kvůli penězům, jo, vzadu. Kvůli penězům. Čuji druhou zbraň. No, máme na Bounyho, přesně. Tak pojď na 800, 1800, Dado. Na. Jsem takový levnej, jo. Seš, no, taková děvka malá. Mě dopadá, zabili ho. Já nemám náboje, ty vole. Co potřebuješ? Dropnu. ARka. Ten far je úplně k hovnu. Je, no, co říkám, je to výrazně vidět. Tyvo, já na něj poslal full spray, zaprý to kope jako svině. A jenom jsem brouknul a dostal párkrát do živých, tyvo. Jsou tam někdo nějaké zbraně? Jo, tady v tom bunkru, na modrý. Ty jsem pušnul ten na bunkr, asi se rekouknout. Tamhle. Kde? Do range, zaběh. Okej. Předtím tady byli dva někde, bacha, jo, tak dávej bacha. Jo, tady? Tady, běžel jeden. Jsou za rangem, jak je ten barák, jo, ještě. Tady u mě, u tý zdi někde bude, jo, týpeček. Tady proběh doleva. Okej. U mě jeden, no. Ubíš ho, mutíme bez, zrám ho tým barák. Další, dva tady jsou. Jdu. O, on má ten skin na to úplný, na to svět. Napravuješ bakabony. Já nemám naboje, víš, já tady musím někde sebrat něco. Tady, na fialový, na tvojí fialový. Jo, zabej dovnitř, jo? Jo. Rašuju. Ta záchod, kurva. Je. Dva tam jsou, zadu. U mě taky dva. Jeden dead, ještě jeden u mě. Down.
Yes, 5 kilů! Aha, easy. Máš to? Nice. Tady vlevo, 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 vlevo. Jsou tady furt nebo ne? Runka. Těch bojí. Asi ne. Ne. Ne, sorry. Jak mě může přestřílet, kámo? Měl grava, no. A já mám na tu novou zbraň. Jo, měl, no. To ono vypadá docela silně, to bude ten týpek, co jsme ho zabili, bo on podle toho buildu. Ale začnu střelit dřív, farem do hlavy a stejně... To mě asi to myš, víš. Tu? Kde? Tady vzadu. Tady u mě je strašně moc věcí. To zóna je úplně na hovno, kámo. Třeba ten loadout. Jo, no. Padá na Marka. Halo? Lol. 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 Cože? Dostal jsem, dostal jsem. Běží, běží. Zaběh, zaběh. Míří na mě. Dostal, dostal hit, je krek, je krek. Je krek. Tam uviděli jste to? Nechce umřít, no. Jdu zevnitř. Já jsem debil, no to je jedno. Je tam, je tam, je tam. Mina. Stun. Dead. Nice, nice, hezky. Jo, já jsem dostal kill. Já jsem dostal kill. Cože? Že mě brouknul jenom, ty vole. Mám asi nejlepší pozice, no. Mě se dát ještě dobinou pro to snipu. Čtyřkolka. Vyběh. Burst drop. Knock. Nice. Jsem myslel jako. Tady, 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 na Marce. Asi full squad. Nabím, nabím, nabím. Tady. Crack. Nade mnou. Bro. Crack, crack, crack. Dodělal. No, no, ještě no, no. Vpravo jeden. Běžím. Dostal jsem to, dodělal. Dodělanej, nice. Dodělal. Tátu se. Stanu měl, stanu měl. Jsem roplej. Dal jsem self-call, který ten... No, dorazili mě. Vlevo. Oni jsou to. Pojď zpátky, Dado, pojď zpátky. Můžete koupit, Dado. Dado, můžete koupit, jo? Já koupím, to úplně na ono zóna. Jako... Pojímáš ARek. Full, nepotřebuji. Jo, jo, dík. To nevím to safe, no. Já jsem úplně zapomněl, že nálejme Bony, já se to rašel, je... Jo, počkej, oni jsou ještě dva týmy. Mhm, ještě jeden, no. Tady. Na zelený, na modrý. Za kamenem hned. Do bílek dostal. Tady. Dodělanej. Nice, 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 okej. Okay. Okay, jo, na modrý. Jo, jo, jsme proti tamtím. DMR-ko. To je mi hrozně, tak mají DMR-ko, nebo něco. Jo, tak v pohodě. Takže tyhle jsou dva, tyhle jsou dva. Oni budou asi pušovat tady podle mě. Jo, počkej, oni jsou tři. Jo, hezky. Děkuji, to je zádat. To dělal, what the? Proč by to dělal na... Redeploy, co je? Počkej, co se stalo? Co je? Co? Co je? Co je? Gula closed, co? Co je? No, když jste zavřeli gulag, tak ty si... Ne, to je píčovina. Jo, hlavně to bylo rychle. Kde jsou? Pořád tam, může někdo reznout? Pořád tady. Ne, Dado, ty fajti, Jo, strašný. Má M16, jo, dík. Je tam asi věci, ale potřebuji shieldy. Je tam furt, jo? Shieldy potřebuji. Jeden na... To vyjde. Nebo tam máš sečel, dobrý. Je tam sečel vevnitř. Dobrý, sečel. Au. Jeden je nalevo, jeden je víc napravo. Úplně v pohodě. Jeden down. Já jsem pignul moc vám teda, aha. Jeden dead. Let's go! Nice! Já jsem měl koronku, aha, 8 korun, já jsem to nevěděl.
jsem úplně na to zapomněl, kámo, čes. Já jsem byl tak sežraný do té hry, kde jsem se to neuvědomil. Ty vole. Dobrý. Já jsem si teda spadl na loadout. GG, čes. Zapomnienia.